anime nebo japonské kreslené seriály. Jsou různé typy jako isekai, shonen, fantasy či komedy. Ale na tom nezáleží, protože dneska se podíváme na top 5 anime, podle mě. 5. místo My Hero Academia, což asi jak všichni víte je příběh o tom, kde si mladý chlapec Midoriya Izuku touží stát superhrdinou, ale však žádnou schopnost nemá. Ale jednou potká svůj vzor All Mighta, který jak už všichni asi víte je nejsilnější hrdina. Ten mu přidá svou schopnost a Midoriya se může přihlásit na školu pro superhrdiny. Potom můžeme v anime vidět spoustu zápletek a různých vyvíjení hlavních postav. A to nejenom fyzicky, ale i psychicky. Nebudu vám tady říkat celý děj, protože bych unudil fanoušky, který My Hero Academy už znají a spoileroval to lidem, kteří si chtějí My Hero Academy pustit. Řekl bych, že první, druhá a čtvrtá sezóna je taková průměrná, třetí mě určitě bavila víc. 5. série mě celkem zklamala, ale 6., 7. a 8. jsou úplně ty nejlepší série. A tohle je vše k My Hero Academy. 4. místo si určitě zaslouží Hunter x Hunter. Ale ještě předtím, než vám to tady zkráceně řeknu, tak bych vám chtěl doporučit video od Meona, Kiki Senpai a Nexuse 49. Protože všichni tři dokázali úplně skvěle popsat, v čem je Hunter x Hunter tak skvělý. Z začátku se může zdát Hunter x Hunter jako obyčejný shonen, ale po pár epizodách se to fakt rozjede. Příběh sleduje mladíka Gona, který bydlí v malé vesnici a touží poznat svého otce. A protože nemá žádné vodítka, tak zkusí jít na zkoušku Hunterů. Tam pozná další hlavní postavy jako Leorio, Kurapika, Killua a našeho záporáka Hisoka. Taky tady máme jednu z nejlepších schopností v anime a to je Nen. Ještě děj dává skvělý smysl, je to jeden z nejlepších shonenů, co jsem kdy viděl. 3. místo Jujutsu Kaisen. Je to svět, ve kterém se negativita lidí mění na monstra. A ty monstra následně lidi zabíjí a pro ochranu lidí tady existuje tajná společnost, která lidi chrání. Příběh sleduje hodného mladíka Itadoriho Yujiho a jeho hlavním cílem je ochrana slabších. Anime je taky docela krátké, takže ho doporučuji začátečníkům. 2. místo One Piece. Já jsem velký fanoušek One Pieceu, ať už anime nebo hrané adaptace. One Piece má přes 1000 epizod, ale furt dává smysl. V anime najdeme spoustu propracovaných postav, různé zajímavé zápletky a později v anime objevíme skvělou animaci. Kdybych měl najít v anime nějakou chybu, tak to asi bude to, že některé epizody jsou trochu natažené. Něco podobného můžeme vidět i v Narutovi, ale tam se to podle mě děje častěji. 1. místo JoJo Bizarre Adventure. Příběh má několik partů a každý part se doje jinou postavu a jiný děj. Můžu vám tady ukázat rychle ukázku. V prvním partu můžeme vidět Jonathana Joestara, který vede válku s charismatickým Diem. V druhém partu je zase vnuk Jonathana Joseph Joestar, který se musí utkat s Pillarmany nebo i bohy a zabránit jim ke zničení světa. Ve 3. partu zase máme vnuka Josepha Jotara Kyuja, který se znova musí utkat se známým Diem a tentokrát mu v tom pomáhá náš starý dobrý Joseph. A tak bych mohl pokračovat dál a dál. A proto jsem se musel dát JoJo, je to fakt bomba. Ano, první part není zas tak dobrý, ale zbytek je superový. Až na první part tam nejsou žádné natažené epizody. Je tady hrozně zajímavý styl soubojů s pomocí standů a styl animace ve 3. a ve 4. a ve zbytku partů jsem si taky hrozně oblíbil. A tohle bude konec tohoto videa. Doufám, že jsem vám nějaký anime doporučil a třeba vy v komentářích můžete doporučit nějaké mě. Tohle video už by mělo skončit.